Marek Osina obsadil v polohovém závodě na 200 metrů 8. místo. Marku, ještě v polovině jste byl třetí, co se potom stalo? Potom na mě přišla velká únava, asi v polovině trati uprsového úseku. Mi začaly strašně tuhnout nohy a u toho kraulu se to ještě více projevilo, takže jsem neměl moc sil do konce. Takže přepálen začátek? Mně se zdálo, že jsem to rozjížděl stejně, ještě se kouknu stejně na mezičasy, ale myslím, že jsem to rozjel rychlejší než dříve, ale nevadí. Dolehla na vás i ta atmosféra první velké finále na velké akci? Se mi zdá, že jsem byl zakoncentrovaný na ten závod, ale odešly mi nohy, tak bohužel. Včera jste říkal, že hlavně nechcete být poslední. Je tam tedy zklamání nebo převažuje radost to, že vůbec to finále vyšlo? Tak převažuje určitě radost, vůbec jsem nečekal, že by mohl být vůbec ve finále. Ale tak zamrzí to, že jsem osmý, ale sejdu si s tím.